Ahoj, já jsem Laky 86 a váží ano, jasně, že jo, toto video by bylo takové, tak trochu zábavné. Totiž váží ano, jasně, že jo, já tady budu malovat již nějakou postavu z nějakého seriálu ze zajíčí, který se týká vysílá naše dedečku, jasně, že vážný, a vy vlastně, ano, vlastně nějakou postavu z nějakého seriálu ze zajíčí budu malovat, a vy vlastně budete hádat, koho to já vlastně maluji vážný. Tak, já začnu váží ano, jestli čo tím. Víte, budu malovat nějaké bílé části, takže si vezmu tady obdélník, jestli že váží nějaké bílé části, vyplnit plná bava, jestli že váží a udělám vlastně tady tuto černou plochu, jestli že váží, jo, protože tak, vlastně. A teďka váží, jestli že jo, váží. Vyplu si vlastně váží ano, jestli že tady vytváří výplň, já se žuváří, milý, a budu vlastně malovat, jo, já se žuváříš takhle. No, váží, budu malovat vlastně jenom ty výplně váží, já se žuval, jo, protože se tak váží, vlastně. Nebo takhle váží, ano, protože se tak, já se žuváří. Tak tedy dobře váží, ano, jo, jo, takhle jsem si to připravil a teďka, jo, váží. Jo, takže vezmu si váží, ano, jo, tady šedivou, tady tuto šedivou. A nakreslím napřed váží, ano, jasně, že jo, již takto šedivý, ano, nakreslím již takto šedivý obdélník. Dobře, teďka si vezmu trojúhelník, tady tento rovnostranný trojúhelník, jasně, že váží, a namaluju a já ho takhle vážím, ano, jasně, že ho namaluju, již on váží. Vlastně bych ho měl namalovat vlastně tak velký, tak široký, aby byl vlastně tak široký, jako jsem namaloval ten obdélník. Dobře, já to tedy udělám ještě jednou váží. Takže aby to bylo nějak, jo, jasně, že vážný, ano, aby byl takhle nějak ten trojúhelník, jasně, že váží. Dobře, máme trojúhelník. Teďka namaluju další obdélník, který bude vlastně váží, ano, jasně, že jo. Vlastně takovýhle, já si žuvážím. Ano, přesně tak, já si žuvážím. Dobře, takže. Ano, váží, jo. Jo, potom si vlastně vezmu tady kruh, já si žuváží a namaluji, nebo počkat, teď si vezmu tady bílou a namaluji, já si žuvážím. Tak to bílé. Počka, bych se opak vážil do tohohle, ano, takhle jsem to namal akorát, já si žuváží, dobře, ano, váží, a pak ještě si namaluju, já si žuváží, že kolečko, aby víte váží, bylo, jo, já si žuváží, vlastně, ano, váží, aby vlastně, já si žuváží, bylo takhle nějak veliké, víte, jako já na to teďka nevidím vážení. Počkat, já si to budu lepší, když si to zvětším, já si žil váží, ano, tak by se mi to mohlo snad dělat trochu lépe. Dobře váží, ano, já si žil, jo, protože si tak váží se, jo, vidíte, jak se namalá kruh a on se taky do toho akurát vejde, jo, já si žil vážný, dobře, teďka ho ještě posunu, já si žil váží, počkat, já ještě bych se tam měl nějak nastavit, dobře váží. Jo, tady bílá, já si žil vážný, chci si to posunu, tak, ano, takhle. Teď si to takhle to okolo kruhu si to takhle objedu a takhle ho přitáhnu ven, váže se, že jo, protože se tak váže se, dobře vážný. Ano, jo, takhle a takových kruhů váže se, že jo, těch bílých bude vlastně, jo, budou vlastně dva, já se, že vážný. Počkat, takhle, počkat, ne, váží, jo. Tady by měla být černá a tam se ještě načne na svém půhledný výběr, já se žuváží a ano, takhle dva tyto kolečka a ještě tady tento jasně, ještě tady tohle skopíruji a dám to vlastně takhle sem, ano, přesně tak, já si žuváží, výborně, mám, já, takže já bych měl tak kola, já si žuváží, jo, přesně tak, vlastně, dobře váží, a teďka ještě víte váží, počkat, ještě bych něco vyzkoušel vážný, tak jako vlastně,
Ano, takhle dobře váží, jestliže jo, přesně tak, váží, jestliže dobře váží. Výborně, ano, jestliže jo. Jo, teďka vlastně váží, ano, jestliže jo, přesně tak, váží, jestliže jo, váží. Teď si vlastně zvolím, víte, teďka vlastně váží, ale jestliže odpovím modelu, jo, to je tady, dobře váží. A udělám vlastně kruh velký, jako vlastně jsem udělal, ale ne, váží, jo, já si musím vzít tady kruh, jestliže váží, víte, já udělám vlastně takhle. No, aby byl vlastně velký tak, jako je to vlastně skoro tak velký jako tady tento, já si váží, jo, přes tak vlastně. Dobře vážný, dobře, to jsem udělal. A pak vlastně váží, ano, já si jo, vezmu šedivou, což je vlastně tady a udělám vlastně váží, jestli jo, ještě si tam jako obejzdám tohle, teď si tam obejz zapnu, já si jo, vážný. A udělám vlastně váží, ano, jestli jo, takové malé kolečko váží, jestli jo. Které skopíli vlastně, já si žiju vážný. Ano, váž, já si žiju výborně a celkem třikrát, aby tam byla. Já si žiju váží, jo, protože si tak, váž, si je dobře vážný. Teďka ještě výtráží, jo, teďka udělám břímku. Aby břímka výtráží, já si žiju. Dobře, aby byla nejživá váží, já si žiju váží, jestli takhle velká. Pak aby ta druhá byla, ne, aby byla druhá kola takhle nakloněná a pak ještě jedna by byla taky tak, ale nakloněná, ale na druhou stranu, než to, co jsem předtím namaloval, já si žiláží, jo, protože si tak, vlastně, já si žilážný, jo, to jsem vlastně, a ještě bychom měli udělat taková, víte, váží, já si jo, ještě bych měl udělat nějaká kolečka, jo, protože si tak, já si žilážný, kopírovat a párkrát vložit, jo, protože si tak, já si žilážný, takže jedno, druhé a ještě váží, ano, já si žiju, třetí, jo, přesně tak, vážně, já si žiju vážný. Tak, tohle to bych měl vážně, já si žiju, dobře. A teďka, já popřemýšlím, jestli bych ještě něco neměl, nemohl namalovat váží, ale už asi ne. Tak, a teďka jsem tady tohleto všechno možná namaloval a teď to všechno budu vlastně sestavovat a tím pádem vlastně váží vytvořím jednu poskládám jednu, postavičku z jednoho sialu ze zajíčí. Samozřejmě dětského, jo, přesně tak, já si vážný. Takže váží, já si jo, dobře váží, takže začnu tady, víte, váží, obdélníkem. Ten vlastně bych dal takhle, já si jo vážný. Potom tady tento, pak tady tento tuhelník bych vlastně, jo, ten dám takhle sem, já si jo vážný. A potom tady tento obdélník váží, já si jo označím a dám ho takhle sem, jo, přesně tak, já si jo vážný. A teďka váží, ano, jestli jo, jo, přesně tak, vlastně. Tady vlastně skup tady tyto kolečka, která jsem vlastně dodatečně, vlastně, jako, já jsem dodatečně, jako vložil, jestli jo, váží, ty dám takhle sem, jestli jo, vážný. Ano, váží, jestli jo, dobře, takže tohle to bych měl, jo, přesně tak, jestli jo, váží. Teďka vlastně váží, bych udělal, tady vlastně, ano, takhle bych udělal jednu nohu, bo takhle bych udělal, víte, až takhle tam tuto břímku bych udělal dál sem, pak tuto břímku dám tam a ještě váží, jestliže jo, tady tuto břímku, jo, váží, dám vlastně takhle sem, jestliže vážný. Ano, přesně tak, jestliže vážný, výborně. A potom váží, tady bych dal vlastně váží sem tady toto kolečko, jestliže vážný, toto kolečko vážný, dám sem, jestliže vážný. A pak váží, ano, jestliže jo, ještě tady toto kolečko vložím, jestliže váží, bo vlastně kopřidánu sem. A ještě musíme udělat tady hlavu. Nebo hlavu musíme dělat, tak dobře váží. Bo počka, už asi problém budete, asi taky budete někdy, že asi budete vidět, kdo to asi bude váží. Koho to asi maluju, jestliže vážný. Dobře vážení. Teďka tady toto, jo váží, počka, jo, já si to ještě musím, víte váží, počka, takhle ne vlastně, jo, tady si musím víte váží, pohodit ty bávy, jestliže váží. Aby tady byla černá, tady bílá, já si žiju, že tady je černá, tady to jedno váží. Dobře, tohle vlastně skopíluji, já si žiju, váží. A vložím, ano, váží, a to půjde, to přijde takhle sem, já si žiju, váží. A teď ještě váží, ano, že je tady vlastně popočkat váží, to, co to dělám, váží, ani se nemusel, přece ani nemusel váží, jo. Tohle skopíluji vlastně a přitáhnu tohleto sem. Jo, váží, přesně tak. Pak toto vlastně, pak jasně tady toto kolečko, to vlastně váží a než ho vložím sem. A pak vlastně ještě tomu, jo, pak tady si víte, až tady toto
obdélníku, které jsem dělal, na kterém se dělal ty bílé, nějaké ty bílé součástky můžu dát pryč, jasežováří, a potom tomu ještě dám takhle jasežováří, tady toto kolečko dám sem, takhle sem, jasežovářmi, a toto kolečko dám sem, a teď už zbývá jenom ještě tady toto kolečko váž, jasežováří, dát takhle sem, jasežovářmi, a již váží, ano, jasně, počkat, vážný. Kolečko bych asi udělal trochu menší, víte, váží. Nebo abych ho asi udělal znova a udělal bych ho trochu menší, víte, váží, totiž, jo, jasně, jo. Trochu menší, než jsem udělal tady toto první. Víte, já bych to udělal tak asi tak velké, jasně, vážný. Dobře, váží, jo, přesně tak, jasně, vážný. A toto, ale co, dopočit. Jo, váží, tady jasně, váží, bych dal toto kolečko pryč, přesně tak, jasně, vážný. Tak, a když bych takhle dodal nakonec váže, že takhle tuto kolečko takhle sem, jasně, vážný. O tak nějak sem, jasně, vážný. A už je postava hotová, jo, jasně, váží, a tady je. A víte, kdo to je, vážný? No, váží, to je bot, který bezběžně objevoval té tvou. A je zesral bot a pížerky. To je vlastně ten obůdek, který má ty nebo každém epizodě jeho úkolem vlastně váží. Ano, jasně, že ho tetovka pížerkou pořídí obrazové záznamy a pořídí zvukové záznamy. A musím vám říct, že ten dosial, že ten sral bot a pížerky je pro mě však oblíbený, jasně, že váží. Ano, přesně tak, jo, jasně, že vážný. No, prostě ano, to je prostě ten... To je prostě vlastně váží, ano, jasně, že ho... Víte, ani bych tomu nemusel tečky takhle, prostě bot, přesně tak, jasně, že váží, ano, váží, jo, přesně tak, vlastně, jasně, že váží, ano, takhle, bot, přesně tak, jasně, že vážený, ano, jo, přesně tak, jasně, že váží, ano, taky si ještě ukážeme nějaké obrázky z tohoto seriálu, abychom, jo, taky aspoň viděli, jak vlastně ten bot to opravdu vypadá, dobře, já si to vyhledám, jasně, že vážený, počkat, jo, ano, tady bot a pížerky, jasně, že vážný a ano, jo, jasně, že vážný. Vlastně ten bot vypadá vážný, ano, že jak můžete vidět, no, vlastně takhle, jo, přesně tak, jasně, že vážný. Ano, takhle vypadá ten bot, jestli ho vidíte, jasně, že vážný, ano. No, sice nějaké detaily, vítáží, akurát, že tady vítáží tuto část, jako tuto, to je hud, nejspíš to je hud a mě by to nejspíš vítáží, mě by jsem dal dát nejspíš světější šedivou. A ten nos váží, má takhle vlastně váží mezi těs mezi oči a již váží, a než jo, já ho mám vlastně váží, a než jo, víte, váží, takhle má trochu níž váží, milých, no, poté již víte, váží, ano, jasně, že jo, protože si tak váží, jasně, že vážný. Takhle jsem toho bota namaloval, jasně, že vážný. Ano, váží, a jinak je, jasně, že váží, ano, takhle bot. Víte, kdybych mu udělal nos takhle, no víte, váží, já jsem se nějak snažil ho takhle nějak malovat, že si podle toho seriálu, ale myslím, že ta moje snaha váží, dopadlo to tak vlastní váží, no tak zhruba na 85%, jestli že vážný. Tak víte, váží, takhle má bot na začátku tento nos, je tmavě modý, jestli že váží, ještě nic neudělal, ale když je to ke křížeku, tak se mu nos vlastně váží a než se ho zbaví takhle na červeno. Pokud už pořídí buď obrazové záznamy, nebo zvukové, nebo buď zvukové záznamy, nebo obrazové záznamy, tak se mu takhle nos změní na oranžovou. A pokud pořídí z té příšerky úplně všechno, ano, obrazové nebo zvukové záznamy, nebo slobodu zmysl, splní vlastně tu svoji misi, tak se mu ten nos vlastně vážný, ano, jestliže ho takhle zezelená, jo, protože si tak, jestliže vážný. Dobře, takže to jsem vám ukázal prostě, jak vypadá, jak víte, váží, to se prostě namalá tady po nějakou pozornost, nějakou se vzejčí, ano, to se namalá tady toho bota, jasně, že vážný. A mimochodem, víš, váží, když tím pádem z tohoto videa by to bylo všechno, pak vlastně jak váží, když položu to, budu vyrábět celkem 100 děti a pak ho na vložku budu vydávat, bude celkem 66 epizod, jasně, že vážný. Jinak z tohoto videa by to bylo opravdu všechno, jasně, že váží, již se s vámi loučím a příští video již váží, ano, jasně, že zase, již mě bylo tak zhruba za dva nebo za 3 týdny, již někde se mnou. Ahoj!